bolest je stejně nepředvídatelná jako bouřka. Ať už vás zasáhne v práci, nebo ve volném čase, je tu osvěry v soudí zažmenl ve vodmen i starfin hása z závžuká. Tak svůboké já tady v desmene něcej celo. Český Ibalgin působí v místě bolesti, léčí zánět a přináší vám úlevu od bolesti. Růžový Ibalgin je jen jeden, ten od Zenty.